Tak, vážené klientky, další rychlé pracovní video. Klientka zvažuje prodloužení vlasů a prodloužené vlasy nikdy v minulosti neměla. A tak jsme se rozhodli, že uděláme takový testovací pokus. To znamená, udělali jsme pouze zkušebně pár pramenů na zkoušku. Přidali jsme asi 25 mikrospojíků do jejich vlásků, jo? Použili jsme jenom kratoučké vlásky, které jsme zapracovali do jejich stávajících vlasů a klientka bude třeba 14 dní, 3 týdny, měsíc testovat, jestli jí ta metoda vůbec sedne. Jo? Za mě je to ideální řešení pro klientky, které prostě mají respekt z takových změn a nejsou si tím prostě jistý, protože přeci jenom je to změna a nemusí sednout každému, jo? Jinak ty spojíky jsou opravdu velmi jemné. Použila jsem opravdu do těch jemných vlásků hodně jemňoučké spojičky, jo, a přidala jsem tam prostě nějakých 25 mikrospojíků, jo, aby se s tím klientka naučila fungovat a zjistila, jak se v tom bude cítit, jestli je to pro ní dobré řešení. A v tuto chvíli jsme domluvené, že se třeba po těch 3 týdnech, 4 týdnech spojíme a zjistíme, co dál, jestli budeme pokračovat, nebo jestli vůbec má smysl prodlužovat, jo? Protože opravdu prodloužení je ideální řešení, ale je dobré, když ten člověk, který je takto nejistý, nebo má opravdu hodně jemné vlasy, hodně jemnou pokožku a nemusí si být jistý, tak za mě toto je ideální řešení, aby si to ten člověk takzvaně na zkoušku vyzkoušel, jo? Jinak doporučuji, kdokoliv z vás si není jistý, klidně se obraťte a můžeme udělat takové prodloužení na zkoušku nebo víceméně jenom takovou zkušební set, jo? Je to opravdu časově i cenově nenáročné řešení a budete mít jasno, jestli vůbec do prodloužení chcete jít a nemusíte zbytečně vyhodit x tisíc, abyste potom třeba byli zklamané. Takže věřím tomu, že se vám třeba za 3, za 4 týdny ozveme a dáme vědět, jak jsme pokročili a jakým způsobem klientka zvládla tento testovací set.